Pohyb pro život je nově vzniklá organizace, která se zabývá pohybem tak trochu jinak a v širších souvislostech. Projekt Permanentu věku navzdory je tedy projektem o pohybu, který já vnímám jako základní hygienu pro tělo. Pokud nefunguje správně, tak se to odráží ve všech oblastech života. Naším cílem je naučit co nejvíce seniorů pečovat o vlastní tělo tak, aby jim bylo oporou pro život dle vlastních představ. Hlavním pilířem jsou workshopy, kde se seniori naučí, jak efektivně pečovat o vlastní tělo, pochopí, proč je to tak důležité, úplně stačí každý den trochu. V současné době připravujeme unikátní online platformu. Její součástí budou instruktážní videa, ale i videosestavy ke každodennímu cvičení. Na příští rok plánujeme organizaci workshopů napříč republikou, aby se tento přístup co nejvíce rozšířil. A to nejenom mezi seniory žijícími doma, ale i v zařízení dlouhodobé péče.